mají vyrobání naši. Jo, ten největší. Ne, tahle ten zadní. Ten zadní táhle. No tak říkáš prostřední. Ne, ty prostřední. Je. Ale z toho zvrchu je pěkný rozdíl, to si ještě vyjde jak na noc. Já jsem stál úplně za křížkem, teda když jsme stavěli to lišení. Co nevadí, proč? To se natáčí. Mhm, to je blízko všecko. Je. To není. Ten zvon tady. Tři. Ježišmarja.